Ahoj Viktoriáni, vítejte u sledování předsezónního, už 12. dílu videomagazinu Red and Blue na YouTube kanálu Viktoria TV. Tentokrát je naším hostem hlavní trenér Viktorie Plzeň, pan Miroslav Koubek. Dobrý den, trenére, jak se máte? Dobrý den, standardně dobře. Dobře, horka vám nevadí, pořád panujou. A tak já neběhám, no. Já to vydržím. Výborně, vás tady trošku vyspovídáme před sezóně, jak se těšíte a tak podobně. Na začátek se vrátíme trošku zpátky, vy jste se nechal díky titulu potetovat, tak jak teďkom pár vlastně měsíců, jak je to zpátky, nelitujete toho? Tak určitě ne, nelituju, dokonce bych si přál, aby takových situací, možností bylo ještě v budoucnu více. Cítíte se nějak jinak s krkou na ruce? Tak jako můžně jich myslíte, třeba. Jako že jsem větší frajer. No ne? Jasný. Tak to se teda necítím. Ne, výborně, teď jako jste si možná trošku naběh, nebo budete si to příště víc rozmýšlet, nebo když se znova třeba zadaří další titul, další kéra? No, jak jsem říkal, byl bych rád, kdyby nějaká taková možnost podobná se mohla ještě budoucnu opakovat, takže opakuju znova, nelituji. A nebráním se. Výborně, my si to budeme pamatovat tohle, takže si doufám tenhle díl třeba pustíme to na příští sezóně. Začíná liga, boje o evropský poháry, jak jste obecně tak nějak jako spokojený s přípravou celého týmu, jak na vás působí kluci v kabině? Tak já si myslím, že s přípravou, možná, že někdo třeba tam vidí ten Stuttgart, ale jsou určitá stádia ty přípravy, kdy prostě nejste schopný podat vrcholný výkon, to záleží, jak je tréninková náplň, metodika a metodický postup té přípravy, takže třeba k tomu Stuttgartu nešťastnému, tak my jsme tam hráli v době, kdy nemůžeme očekávat od mužstva vrcholný výkon a prostě takový to ladění, směřování ke sportovní formě až daleko k jinému datu. A postupem času jsem nabýval prostě to přesvědčení, že jdeme správnou cestou a myslím si, že ten první zápas s tím Libercem super poháru, ostrý zápas, ukázal, že celkem to časování se daří. Já chci být optimista a ještě ten výkon nebyl samozřejmě bez chyb, hlavně v defenzivě. Někdy jsme ty přechody Liberce měli zastavit dřív, bylo jich tam pár nebezpečných, tak takový celkový ten herní výkon snesl parametry a myslím si, že byl dobrý. Ještě v té přípravě bylo taky potěšující, že jsme celkem to až na Vaška Pilaře zvládli kompletně, to znamená, že se nám vyjebala zranění, to je vždycky důležité. Příprava může být hezká na plánu, že se něco prostě připravíte, když potom máte třetího hráče někde mimo na Maroce, tak ta příprava se s nimi mine účinkem. Takže tohle to bylo v pohodě a jinak jsme splnili, co jsme chtěli, takže jsem se vrátil všech té přípravy. Takže taková vlastně hlavní generálka byl super pohár s Libercem, hned potom pohár, jak to potěší, jak jste si to užil, že zase vlastně po roce další vítězství tady s Viktorkou? No, přišlo by to takový jako hodně lehký, laciný vyhrát další trofej. K těm ostatním se musíte dopracovávat dlouhodobou cestou. Jo, tady se teď slavilo krásně, samý konfety jsou tady ještě, teďkom se tady uklízí, teď to tady bylo super, tak doufám, že takhle bude pokračovat. V letě Viktorku posílala celá řada nováčků, nechci ani jmenovitě, ale jak jste spokojený s tím, jak se zapracovali do týmu, třeba do budoucna a tak podobně? Tak já už někom vidím po pár týdnech přípravy a jejich účasti tady těch nováčků, že se zvedla kvalita tréninkového procesu, ještě do šířky se to prostě jakoby vylepšilo, ten herní projev toho mužstva, když třeba máme cvičení, kdy pracujeme ve dvou jedenáctkách, je velice kompaktní, jo, jedna strana, druhá strana a kvalitní. Takže určitě jsme posílili do šířky, do kvality. A teďkon, takže jsem spokojený s příkladem nováčku a teďkon je pochopitelně na té vytíženosti těch všech hráčů a k tomu nám poslouží jenom když se nám podaří proniknout do evropského poháru. Potom vlastně se naplní ten pravý optimální smysl a motiv toho, že máme prakticky dva týmy. No, teď jste to i na kouse začíná nejenom liga, ale teda boje o ligu mistrů nebo evropskou ligu. Jaký to je pro trenéra ta příprava? Je to úplně stejný jako třeba tady teďkom to bude na Slavii, nebo je tam něco jinak? Já si myslím, že v podstatě, jak jsem říkal, ta příprava je někam směřovaná do nějakého horizontu časového a to, ta fáze vyladěvací už vlastně začala před tím Libercem a pokračuje teď tento týden směrem ke Slavii a potažmo k poháru, to je potom v úterý za 3-4 dny, takže není to nějak nestandardní.
A jak vy osobně se těšíte takhle na boje vlastně na evropské scéně? Tady jste to ještě nezažil? Ještě bych chtěl dodat, rozhodující je teďkon prostě tím, že vlastně před tou Evropou máte možnost jednoho až dvou ostrých zápasů. My díky tomu superpoháru až dvou teda, protože je dobré. Tak potom je tam důležité v tuto chvíli prostě pracovat s uším počtem hráčů. To znamená, by asi nesmysl, kdyby jsme chtěli ten vzpomínaný silný kádr prorotovat v těch dvou zápasech prvních. Takže na něco se vsadilo a ty se to musí směrem k tomu prvnímu zápasu třetího předkola stabilizovat právě i v tom, i přes to druhé utkání. To je můj názor, že takhle to musí být a není to nic, že bych objevil něco světoborné. Já ale to naprosto chápem a souhlasím, že ten tým takhle je sehraný. Na ten se zází, ještě jednou zopakuju teda tu poslední otázku, jak vy se těšíte osobně na ty boje o evropský pohár, ještě tady v Plzni jste tak to nezažil? Těším se samozřejmě, těším se, o tom není žádný pochyb a hlavně mužstvu věřím, že to je schopno zvládnout, že je připravené. A s tím stavem natěšenosti samozřejmě jako hlavní kouč pocítil i velkou odpovědnost, to jako přiznávám. Hostem 12. dílu Red and Blue byl trenér Miroslav Koubek. Fanděte Viktorce, ať už to bude teď tady na Slavy, nebo i v dalších měsících. Trenér, já mám hrozně moc děkuji, že jste přišel, ať se daří. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.